Attention all citizens. The whole place is coming down. Hand over the sample. It'll be all over soon. You don't know what you're up against. I have a pretty damn good idea. Claire, get out. Get out now! Dámy a pánové, vítám vás u další epizody ke hře Resident Evil 2. V minulé epizodě jsme si zahráli za Adu, která skončila bohužel na nějakém smetišti a má propíchnutý stehínečko, takže úkol je jasný, máme ji od tamtať dostat. S tím, že já mám u sebe pár věcí, které úplně nepotřebuju, přehráli jsme si tu kartu, mám tady střeláček a tohleto. A s tím, že já si ty figurky můžu šoupnout tady sem, to díky za radu, to mi vůbec nějak nedošlo, ale určitě by mě to napadlo. Já si je sem random naházím a až budu mít všechny, tak to teprve se pokusím nějakým způsobem vyřešit. Potřebuji ještě jednu, dvě figurky ještě. Ty někde seženeme, doufám. Tak, kolik mám místa? 5, OK. Tak, kudy já musím jít? Tady těma dveřma, mě to tady svítí červeně, ale já si myslím, že to je kvůli tomu, že tamhle máme kytičku. A munici nemá moc, jo, což je trošku bída, ale no, snad to nějak zvládneme. No, respektive nějakou najdeme. Ten je dead, že jo? Jop. Jo, tady je ten, po kterém jsem házal ten granát, OK. Za co jste mě pěkně vysmáli, ale chápu. Taky jsem se tomu divil, že jsem po něm švihnul granát, ale holce stane. Tak, máme tady něco zajímavého? Nemáme. Tak, kam mě to doveze? Tady jsem. Což tady máme tu odpočívárnu pracovníků, kam já teda potřebuju. Protože od toho máme klíč. Tady už asi... Jo, sakra, já tam budu potřebovat. A tady je jedno, jakou figurku narvu. A tak to jsem ještě neměl zvedat. Hoši, klid, vy se mi tady plaste, to je v cajku. Tak, o to bych měl mít klíček. Použít. Tak, dobrý den. Co máme tady? Střelnej práh, pecka. A hodně skřínek, nic. Munice, děkuji. 16, lepší. Čekej, tady se to dá odsunout, to já samozřejmě kouknu. A co ještě tady máme? SZF. Počkej. SZF. Mhm. To znamená, že to bude kód k tomu safe, nebo respektive k té skřínce. OK, to ani není na mapě. Ty vole, kde to jsem? Vůbec nevím, kam jsem se to dostal. Rožně, prosím, děkuji. Jo, počkej. Je mi to tu povědomé, tady už jsme byli. Počkej, nedostaneme se takhle zpátky na stanici.
No jasně, že jo. No tak tohle to je pecka. Co to bylo za ránu? No tak super, máme cestu zpět na stanici, což já sem úplně ještě nechci, protože samozřejmě potřebujeme prohledat ten spodek. Ale je to fajn, že jsme tu. Protože, co já budu potřebovat? Jednu nějakou figurku, který já jsem všechny nechal dole. Bože můj. Hele, já si vezmu jeden takhle a nakombíme to. Ať máme něco do brokny. A tady to dokážu otevřít, že jo? Dobrý. A máme volnou cestu. A tím pádem tady ten nesmysl už nepotřebuju. Dobrý. Pecička. Takže tím to máme otevřený. Tam já teď asi úplně nechci. A vrátíme se dolů. Tak kam to vede tady? Já se normálně vrátím tím výtahem, dojdu si pro figurku. A budu si muset vzít nějaký heal, on furt tak vzdychá, že... Tak tady to teda máme vylutěný, tady nic nezbylo. Takže já se musím vrátit zpátky. Čau hoši. Chci to tady spustit, ať se tam můžeme dostat, že jo? Zbytečná cesta. Já doufám, že už tady na mě nic nejumpne. Čekej. Jo, tady jsme to ještě neprozkoumali. Jako úplně nevím, jestli se mi tam chce, protože tam to vypadá jakoby hodně hnusně, ale... Počkej, a kam to vede tady? To jenom v rychlosti okouknu. Jo, jo, jo. Dobrý, takže jo, okouknem to tady dole. Protože tam jsem ještě nebyl a úplně jsem zapomněl, že tahle ta část tu je. A tady bude nějaká munice nebo něco. Tak tohle to jsou takový místa, kam fakt chceš líst, jo. Ty vole, takový vetřelec. Fuj. This is getting worse. Co to bylo? Já si radši vezmu broknu. Aha. Ten bude živej, ale já bych ho možná nezabijel a zkusil kolem něj proběhnout, což se mi úplně nepodařilo. Tady je další. Nech mě, ty vole! Dobrý, narvali jsme mu něco do držky. Jo, a toho bolelo. To hodně bolelo. Munice, děkuji, vezmu si.
Co jsi to grcnul do té vody? Já nemám nic. Nech mě projít. Další granát. Pěkně hluboko do krčku. Dobrý, to bolelo. Hoši, ale ty vole. Můžete mě odsud prosím pustit? Teď to vypadá, že bych mohl proběhnout. Yes. Tak tohle to byl pěkný hnus a další leze. Rychle z vody. Tak a doufám, že za mnou nepolezou sem nahoru. Oh, co to bylo ještě? Ty vole, jak se tam na mě vrhli, ne? Tohle to byly hodně blbý zvuky. Co tady máme? Hele, figurka. Ty vole. Jako s tím, jak mám málo munice, tak mě to trošku štve jí plítvat, ale... Co to máme tamhle? Kytičku? Další zbraň? Teda jestli to je zbraň. Tady máme figurku, OK. Jo, počkej, to jako musím tady prohledávat a brát různě figurky a takhle? Ježišmarja. A tam nevylezu, že jo? No, tohle to bych zkombil. No, i když necháme to být, healování máme celkem dostatek, si myslím. Tak, odsud jsem přišel. Tam se nedostanu. Tak. Je to taky neotevřu, otevřu to tady. No a teď jsem si pomohl jak, jakoby. Pane, ty budeš asi živej, že jo? Jasně, že jo. Nebo, živej, no. To úplně tak říct nedá. Tak, ale celkem zajímavý je, že tady není nic jakoby na looting. Tak, další figurka. Takže skočím dolů. No to si ze mě děláš srandu. To jsem jako tohleto, No nic, hýlnem se, ať se trošku můžeme hýbat. Tady teď neprojdu. Nicméně tady projdem. Tak. Hello. Chemický plamenomet. Jasně, podrž, abys použil plamenomet. Kamaráde, to mi říkat nemusíš. Tak, já si ho dám, ale mám 400 nábojů do něj, nebo respektive náplně. Já si to dám hezky na trojku. Tak tady s tím si myslím, že si budu rozumět. Tak, v komentech jste mi psali, že ten plamenomet, nebo respektive jste mi neřekli, že to je plamenomet, což... Ale, že je hodně účinný právě na ty slizáky. Takže to určitě budu chtít vyzkoušet. Nebo respektive to musím vyzkoušet, protože kolem nich musím projít, že jo. Počkej, se mi to teď zavřelo.
Ježíš, on je v těch místech. Víš co, já ho jenom tak jako fouknu. To, ale ono to žere brutálně munice. Hele, když odsud takhle... Od... Jo, počkej, počkej, tady by to šlo na kombit. Tím, že si budu moct vzít tu figurku tady a i tak se odsud dostanem. O, tohle, tady se to uzavře. Chybí ti nožka, viď? Smůla. Yes, mám figurky. Takže teď máme všechny figurky, které potřebuju, ne? Mám takový pocit, tady si vezmeme tuhle tu srandu. A tady nic víc nemáme. Fajn. Jo, já jsem se lekl, co mi to naskočilo. Otevří dveře pomocí zástrček. Tak, teď tady máme tady ten hnusík. Hele, hoši. Jdeme flambovat. Jo, tak tohle to nevypadá úplně zdravě tady. Jaký to má dosah? Kam jsi utek? Kde, kde, kde? Já tam jako úplně nechci. Vadí ti to? Vypadá to, že jo? To o komu hoří to vypadá? Já nechci ten plamenomet moc plítvat. Nice. Možná jsem zbytečně moc té munice do toho vyplýtval, ale spíš podle mě stačí jakoby jednou jakoby zmačnou fouknout a že ho to zapálí a vlastně čekat, až dohoří. Nebo aspoň si to tak myslím, jo, když tak klidně mi písněte, jak je dobrý ho používat. Tak tady z něj vyskočil ten... Oh! Mu ještě do držky. Ne, nuž ne. Tak, hoří mu oko. Fuj, co jsi to tam vygrcal? A jsi mrtvej? Dobré. No ale jsme na půlce zásobníku, jo, ale... Nůž máme zpátky, děkuji. Jak je hezky opečený, úplně, Tak máme tu ještě něco, ne, máme tu modrý, takže vyčištěný. Tak, kudy já musím? Já můžu tady nahoru, že jo, klidně. Jak si to nese. Jak to funguje, hoši, na vás? Vadí vám to hodně? Tam bych možná chtěl, protože já se dostanu tady, anebo... určitě tam bude nějaký loot, jo. Ale víš co, já vás tady nechám se mrcasit. Projdu to tou vyčištěnou cestou. A půjdeme odemknout ty dveře. Teda když se mi povede rozluštit...
rozluštit ten návod, jak tam mám ty figurky narvat? Já myslel, že seš dead. Teď hoří. Jako to flambování mu moc neříká, co? Tak to si budu šetřit jenom na ty bloby. Na zombíky to moc účinný teda není. No nic, potřeboval jsem to testnout. Tak, já si to tady savenu. Klidně můžeme sem. Jako vyplýtval jsem 3 granáty, což není úplně fajn, ale zas na druhou stranu. Tak, tahle ta figurka není určená, což znamená, tady má být kůň, ten tam je. Jak to máme tady? Tady nevíme, co má být. Jo, já nemám místo. Tak víš co, já tohle to zkombím klidně. Tak. Tady má být pěšák, ten tam je. Tak, co nám tady psali? Věž a kůň mají být skoro určitě na stejné stěně. Dobře. A střelec s královnou nemají být vedle sebe. Dobře. Královna a věž byly proti sobě. Takže. Věž a kůň musí být skoro určitě na stejné ty. To znamená, že tady bych měl dát královnu. A počkej, jak to tam psali? Věž a kůň mají být skoro určitě na stejné stěně, takže královnu tyhle věž tady musím dát. Takhle. Střelec s královnou nemají být vedle sebe. Královna a věž byly proti sobě. Tady máme věž, takže královnu foukneme sem. Kde je královna? Tadle holka. Tak. Věž a kůň mají být skoro určitě na stejné stěně. To máme. A střelec s královnou nemají být vedle sebe. Královna a věž byly proti sobě. Střelec s královnou nemají být proti sobě. To znamená, že tady narveme krále. Takhle by to mělo být, ne? Mám tady něco zmačknout, nebo takhle to mám úplně blbě? Věž a kůň mají být skoro určitě na stejné stěně. Vzhledem k tomu, že koně máme nakresenýho tady, tak by měl být tam, tam je. Věž. Střelec s královnou nemají být vedle sebe. Máme královnu. Střelce jsem dal sem. Královna a věž byly proti sobě. Takže královnu máme. Tady. Počkej. Co když tady ty dvě prohodím? Jako tohle to je královna, že jo? Ale...
Nic? Tak já to udělám ještě jednou. Tady víme jistě, že tady je pěšák, ten tam je. Tady máme koně. Ten tam taky je. Věž a kůň mají být skoro určitě na stejné stěně. OK. To znamená, že věž může být tady nebo tady. Což podle mě má být tady. Jo. Věž a kůň mají být skoro určitě na stejné stěně a střelec s královnou nemají být vedle sebe. Královna a věž byly proti sobě. Věž, takže královna bude naproti. Tohle to je podle mě královna. Tak. Jak to tady bylo dál? Věž a kůň mají být, to máme. Střelec s královnou nemají být vedle sebe. Královna a věž byly proti sobě. To znamená, že tím pádem tady by mohl být král. Jo. A tady by mohl být střelec. Ha! Easy. Teda, no. Dobré, dobré. Hele, já si to tady jenom trošičku pouklízím. Tak, hele, munici si ještě tady uklidím. Nebo já nevím, nemám si toho deserta už vzít radši s sebou. A, víš co? Budu se snažit prostě vystečit s tím, co mám. Hele, tebe taky uložím. Takhle by to být mohlo. Tak, uložíme si to, ať to nemusím celý dělat znova, protože... Jako, sorry, ale já si to fakt nezapamatoval. Hele, počkej, co máme tady? To jsem asi už čet. Ne, nečet. Je, sorry, já jsem vám to nepřečet, takže... když tak si to prosím stopněte a přečtěte. Já myslel, že už jsme to četli. Tak, tohle to bychom měli, tady už nic nemá. A když si to teď vemu, zavře se to? Nezavře. Hele, potřebuji si ty figurky brát sebou, nebo ne? Jako jdou vzít, jo? Nevím. Když tak se sem pro ně vrátím. Další kytička, děkuji. A ona je tady za těma dveřma, že jo? A další, hele, to se mi moc nelíbí. Tady dostávám strašně moc dílování. Tak, otevřem to. Damn it. Need the power on first. Hodně hořlavin. Další kytka. A jo, tady máme generátor. Ale počkej, já se tady ještě podívám, jestli tady něco není. S tím, že tady ty dvě kytičky si zkombíme. A tuhle tu... Víš co, já si to zkombím taky. Jako, co jde? Tak, teď to tady musíme nahodit. Aha. Počkej, počkej, počkej. Co? Co?
Yes. Jo, je to takhle, kdyby někdo s tím měl problém. První, druhý a čtvrtý. Co to bylo? Co to je do pytle? Má cenu do toho střílet? Co mám dělat? Hele. Já nevím tak nějak, co tu mám dělat. Jo. Ježiš, já hořím. Hořím, ne. Ježiš, velká stavka. Nech mě projít, když tak, prosím. A tak tohle to bolelo. To hodně bolelo. Ale možná bude lepší zdrhnout. Jo, a vypadá, že je hodně naštvaný. Já jsem si měl vzít toho dezerta. Ne, furt jde po mně. Jo, že bych ho sejmul. Dobr... Jako počkej, já s ním budu fajtit tady na tom mini kousíčku. Okay. Tak to jsem si toho dezerta vzít měl. Tak tohle to bude bídný, kamaráde, tohle to nebude dobrý. Zůstaň ležet, protože tě asi zbombí tato. Yes! Fungovalo to tak, jak jsem si myslel. Nebo ne? Aha. Jasně, máme problém. Dobrý. Jde to už zmačknout? Nejde. Co máme tady? Munice? Vezmu si. Potřebuju nutně. Dobrý. On má očičko uši na zádech. Sakra. Dělej. A znova, pojď. To je pomalý. Jo, zaber. Teda ty nezabírej, ale myslím ten jeřáb. Teda ten už je krutě zmutovaný. Jako popravdě nechápu, jak jsem tohleto dal na první pokus. Já jsem si říkal, že mám vzít toho dezerta, ale... Zábleskáček, děkuji. A druhý nůž? Super! Takový komfort dva nože. Tak, jak jsme na tom s hábkama? Pohoda. Škrábnutí. Jako nečekal jsem to. Jo, to jsme tady. Počkej. Chci si to nejdřív dojít uložit. Radši jo. Já mám strach, co se stane, když otevřu tý adě. Oh, ty vole, tak... Počkej, uložit.
jako zajímavý boss fight. Furt se tomu ještě divím, že jsem to jakoby dal. Tyjo, já do ničeho nemám munici. Já mám 13 nábojů. Ale ten plamenoment na něj fungoval dobře. Ada! Ada, where are you? Over here! Ada! I was getting worried there for a sec. I can't get it out. I don't know if I should die. Just do it, I can't walk like this. Nemůžu ti odporovat. Okay. It's gonna hurt. Hold on. Kamo, on má u sebe dezinfekci, všechno. Jo, já bych ji taky radši ošetřil. You're not getting rid of me that easy. You protected me. Now it's my turn. Didn't realize we were keeping score. A ona má i ten náramek. Grab my shoulder. Don't push it, rookie. Okay, just trying to help. Nehroď to, jako já netýkavka. Watch your step. You want to help? We have to get to the nest. Nest? Umbrella's lab. Right beneath us. Net let it slip. That's where the virus samples are. You up for this? Že váháš, děvče. Come on. We got work to do. Yes, ma'am. Tak, Ada je zachráněná. Má menší bebí, ale to bude v pohodě. Teď, kam vedou tady ty dveře? Jo, těma jsem přišel, jasně. Jo, půjčila. Málem nás upekla. Jo, počkej, proto nemám ten nůž na zadku. Já si ho vybavím. Jo, dobrý, už ho máme. Hele, ty figurky asi potřebovat nebudu, že jo? Ty tady nechat můžu, si myslím. Tak, Ado, vydrž chviličku, já si to tady jenom, sakra, uložím. Tak jo, holka. Má skvělý boty na práci tady. Jo, jo, jo. Já bych se hůř necítil. How's the shoulder? Worse than it looks. What a pair. Both got one foot in the grave. Jo jo, taková creepy výprava, no. Ale já jsem zvyklý, já jsem zraněný tak 90% času, co hraju tady tu hru. Mám nějaký kousánek na krčku. That should take us where we need to go. Okay. Nemám tady ještě něco. Tady něco mi furt cítí. Co tam je? Děvče, vydrž chviličku. A počkej, já mám vlastně ještě... Vydrž u lanovky, vrátím se. Já mám přece k té skřínce ještě ten kód. Ježiš, a ta byla kde? Tady se jde dolů, to nebude ta správná cesta. Lanovka. Počkej, počkej, já se musím na to podívat. No, já musím jít tady tudy. Pak dolů. Dole, jasně, jasně, jasně. Jo, protože my teď máme k té skřínce ten kódík. Počkej, kam jsem to běžel?
Já si myslím, že tady tudy. Ale prosím tě. Jako mám 13 nábojů. Nic moc. Ale myslím si, že jsem ten plamenomet využil správně. Jo, protože někdy si říkáte, sakra, to jsem neměl plýtvat a takový, ale při tom boss fightu si myslím, že to bylo OK. Tak tady je jeden plazil, druhý plazil. Tudy ne. Tyjo, kde to je? My to máme vylútěný. Máme něco v tom kanále ještě. Monitorovací místnost, tady mi to furt svítí červeně, nevím proč. A já se potřebuji dostat ještě výš. Počkej, špatný tlačítko. Tady. A to je tady, tudy. Jo, aha. Dobrý, už vím kudy. Hoši, chill, hlavně po mně ne... Do pytle, teď říkám hlavně po mně nešáhni. Ale já s tebe bych potřeboval ten nůž. Tak nic, ty vole, tak jsem se... No. Jsem byl rád, že mám dva nože, už zase máme jenom jeden. Protože asi si nemyslím, že se vyplatí ho killit. Když máme ještě náhradní nožejk. Hele, ta voda to je fakt hnus a nechci vědět, po čem tam dole šlape, jo? Chybí pěkně hňahňavé. Tak. Já si myslím, že tudy se dostanu k té skřínce. Jo, jsme tu. Počkej, ale já si nepamatuju, jak to bylo. SZF. OK. S. Z. F. Dostali jsme achievement, mistr v odemykání. Hele, tak to se vyplatilo. To si myslím, že se hodně vyplatilo. Tak. Ještě pro jistotu saving. A já nevím, já si radši munit, nebo respektive deserta vezmu sebou. Počkej, mám tady to zbytečně moc, takže si uložíme. A kde je ta zbraň? Vezmeme si bojový nůž, protože ho někdo tamhle nechal. Vezmeme si munici a vezmu si... Tady tu srandičku. Tak, já se budu snažit ho nepoužívat, ale ať ho sebou máme. Zároveň si myslím, že tady je jakoby poslední možnost, jak se dostat do té policejní stanice. Což vy jste mi psali, že jsem tam za toho tolik nemysnul, že jsem mysnul respektive jenom... Jenom nějaký fialový kytičky. A jako co si budeme, já jich mám dost, takže asi se tam nechci vracet. Hlavně tam je pan Klobouček a to se mi nechce. Hezky. Tak, a co tady máme? Nějaký čudlítka, nějaký páčky. This tram is bound for Nest.
No, jako týmu nic moc není. You know what I was thinking? I can't wait for the FBI to raid Umbrella headquarters and take those bastards to justice. I agree, but to be clear, you're not working in official capacity. This is a federal case. Once we get the G-virus, I'm back on my own. Hey, Leon. Trust me? Oh, ještě nevím. Trust me? Honestly, if I didn't, you'd probably be dead. Right. I thought I might need your help, and I was right. Ostrá holka. If you can secure the G-virus, I can make sure what happened in Raccoon City never happens again. Ada, you said it yourself. It's a federal case. I don't have the authority. Look at me. I'm a liability now. If I'm going to finish this case, you're the last hope I've got. I'm not just going to leave you here. What if you're attacked? What if you need help? Oh, pozor. I'll be fine. Don't worry about me. Dobře, nebudu se bát. And I want to see you again. I got plenty to live for. Trust me. Now, arriving at Ness. Kdo jsem já, abych odporoval? Prostě nemůžu jinak. Please, we don't have much time. You're gonna need this. Okay. Leon. Counting on you. Oh yeah. I know. ID náramek, jasně. A mám 3 místa v inventáři. No ty vole. Ach, škoda, že ta lanovka nejela díl. A o co se dá dělat? Tak, máme tady bedínku. Je tady něco, co už nebudu potřebovat. Tak fialovou kytku nepotřebuju. Tohle to všechno si nechám. Hele, spray si taky dám pryč. Ten náramek si přehodím takhle. OK, to si myslím, že bude v pohodě. Není tady saving, což je trošku blbý. Tak Leonek dostal hudlánka. Tak, jak to tady vypadá? Tady nic nemáme. Blbý je, že tady nebyl saving, což mě trošičku trápí. Beep, beep. Stand clear until the doors are fully open. Dobře. For your safety, stand clear until the doors are fully open. Ježiš, tyhle, kolik tam je dveří. For your safety, stand clear until the doors are fully open. No. Bacha na Alfinu. Welcome to Nest. No, děkuji za přivítání. Tak, co tu máme? 3 cesty. Proč si vyberu vždycky úplně nejvíc creepy? Dobře, sem nejdu. Tak, co máme tady? Zagooglíme. Tady máme, kdo kdy vstoupil. OK. Taká tabulečka, tady nic. A tady máme bednu a saving. Tak, uloženo máme. No, nicméně, já to tady pro dnešek zapíchnu. Tato epizodka je maličko kratší. Ale myslím si, že jsme toho zvládli dost. Měli jsme boss fight, měli jsme puzzlík. Měli jsme projížďku lanovkou, všichni víme, co pod tím myslím. A pokračovat budeme příště. Takže komu se epizoda líbila, nezapomeňte hodit like, případně odběr, jestli ještě nemáte. A my se uvidíme u pokračování. Tak díky moc a čus.